Tak čau celý, já vás vítám u našeho dalšího videjka ze Skyblocku, nyní u druhého dílu. No, je tady já jsem asi nějaký host. No, já jsem host. Ten možná bude to není host, to je nějaký retard, co se nám tu připojil, ale to neřešte. To je debil. No, to je jedno. Dobré, tak. Dneska na ten ostrov, tak jsem to. Dobře, dneska máme v plánu rašnout na ten ostrov. Ano. Takže rychle, než bude noc. Ale podstavuješ ty, jo? Ty to rozbíješ. Mám už tam dělat cestu. Ale taky. Jo. Mezi tím kácejte stromičky. Okay. Nebo něco takového. Jo a prosím tě, a Tidyho sem nepouštěj. Tam. On ještě něco na ten ostrov postaví. On je, co to je, položí na tu torčku. Utras si ty tady se mnou, jo, radši budeme. Nechoď tam! Jo. Nechoď tam. Můžeš tam, vydáš tam, nebude písek a bude to postavené. Kam jdeš? Až tu... Kam jdeš? Kam jdeš? Pojď sem, Utras. Jo, však jo. Aha, ty jsi tu. Já jsem tady. Takže co bys tam měl dělat? Víš co? Taky udělám tyčku, jo, počkej. Tyčky. No. Koši? Problém. Leste mi coble. Co? Já ti donesu. Rychle kobl. Kolik? Stahák, to je jedno prostě. A lopatu. A torčky nějaké, udělej torčky z toho, z úry. Taky kripl. Strom. Já jsem za 21. Jedno, to nevadí, jsou trošku. Sorry, Lee. Já vím. A máš mám posekat toho stroma, co tu vyrostl. Kolik chceš torček? To trochu. 1, 2, 3, 4, na 5. No a ty máš jenom 4? 17. No tak a potom osvětli ještě tuto cestu. A Utras tam jde, rychle vyžeňte. Kuba, no? Máš tak, koblu. Mám to rozkopat ty kriply? Jo. Ne, asi. Já osvětlím, jo teda. Jo. Počkej, mám to všechno podstavěné. Jo, mám to všechno, hej kot, já to mám všechno podstavěné, já jsem dobrý, co? Tak. A teď opatrně cestu nahoru. Máš se keru, jo. Takže... Máme kaktus, to je, už je to dobrý, už je to doma. Tak. Je tohle grif, no. Pomůžu Utras. Ej koty, proč se to a jo, rozpadá se to. Já si říkám, že ti pomůžu. Strašně mega. Možná jsme přišli o jeden písek. Hej. Utras si tu. Co? Jo, jsem. A tak konečně mluv těžnici. Mluvám se, já moc nemluvím ve videích. No tak ty vůbec nemluvíš. Ty musíš mě jako rozkopat, když asi tam kopí. Aha, sorry. Retard. Ježmarja, přestaňte. A já mám hlad, já jsem našel nějaký meloun. Tak to zásaď. Může papa? Ne, nemůžu. Já jsem to radši udělal na melounové CD, ještě Utras by to se dal. Ne, ale tady to je strašné. Je to mega. Tak. Utras, až ti řeknu, tak to rozkopeš, jo? Jo. Nějakého Utrase, to je nějaký vetřelec. Oj, ne, sorry. On do mě mlátí sekerou, já do něho palíčkou, on do mě sekerou, jako to není fér. Tak si vezmu na tebe meč. Počkej, jo, to je normální. Pustý. Hej, dobré, ne! Je to doma. No tak jako... Hej, jako... On se bez tak tady bude... Aha, ne, on je na stromě, Skoč dolů, ježmarja, ale k nám dolů, ne dolů, jako je dolů. Snažím vykopat nic. Je tady ještě nějaké dřevo, tady tomu...
Tak je ještě něco. Zase, že už to nic není. Taky si říkám. Ultra stop zdal. Ne, že ještě jíst nebudeme, ještě to vydržíme, že jo? Tak. A tuhle hlínu ultra zneníč, tu zelenou, jo, prosím. Hej, tak ne asi, vole, budu ji ničit, vole, a budu s ní něco dělat. Jo, ty jsi toho schopný. Uděláme už nether portál? Jasně. A co to je? Co ty nevíš, co je nether portal? Koty uděláme? Aha, Tak jo, aha, to má být nether ale to je portal. brzo, ne? Ne, já už potřebuju tu druhou vodu. Pravda. A kam ho mám položit, jako? Tak uděláme plošinku. Ej, netřískej. Já na schválně číte. No, Tady 3 širokou cestu a bude. Co pak to tu máme? Zdá se, že to už dřevo není dobré. Tak jako co s tím stromem, ale s těma listma. Hej, skeleton. No Kde? tak a co? Vypravím se na výpravu. Já jsem Skeleton. mal... Hej, dejte mi tyčky někdo. 2. Tady máš 4. Retard. Řeknu 2, mi dáš 4. Aha, já si chci udělat obsidianový krumpač, já jsem dobrý. A tady máš Obsidianovej. ještě ty. Hej, Kuba, ještě tady máš. Nepotřebuji. Hej, nechte to. Čeho? Mi to do mě mlať. A jak na skelíka. Já se bojím, že to poseru. Nepokazíte. Ale zapalit to umím. Hejte tu byl skeleton. Já to si srandu. Je tu byl skeleton. Tak nic. A víš, ještě, že se tam se nedá potnout, ne? Ne, to je vlastně na serverech, to je jedno. No, koty, pojď to zapálit, ty jsi frajer. Tak mi dejte hlavu, dřevo. Vem si tohle piblík. Dejte mi dřevo? Nebo asi vemu. Co robíš? Já? Ne, Ultra. Počkej, ještě se nějak dostat pro tu lávu. Tady dám dřevo, jo? Plenk. A opatrně s tím rozkopej tohle. Opatrně ju naber. Opatrně. Neboj. Počkej, takhle. Já jsem retard. To mělo být dřevo, ale ne, dobré. Fandím vám, já jsem jakože divák, jo. Takhle, počkej, není, je tu mezera, dobré, takhle. Postižené, ale... Co robíš? Co? A do toho portálu, ne dřevo. Taky se nic dá. No, tak to dej si a pod to dej tu. Pod. Šikovně. A teď? Všechno. Tady pro se budeme čekat. A teď tohle rozkopy. A teď to bude chvilku trvat. Ale jdu. Ale patrně tam zase blíž. Ty od toho vypadni, že to rozbiješ. Hej, a co takhle? Schovat kyblík. Já už vidím, jak on si tu bude hrát s tím kyblíkem a zalije tu vodu. Lol. To je radši než šťáhna. Hej, radši zadělám mi tu vodu. Radši zadělám mi tu vodu. Radši. Nějak se to nepálí. Nic necítím. Ale půjde. Já už jsem to udělal. Nehoří to. Ale udělá to jiskru. Kdy to nevím. Hodinu později. Já umírám, hoši. Au. Ale zajímavé, že je tady jeden sapling. Hej, nechte jeden sapling v čestce, jako, jo. Hej, už to hoří, ale ne, tady to nemá hořet, tu ne. Tak proč to hasil, by chytlo to dřevo vedle toho. Já jsem retard. Hodinu později. Jo, Ultra, běž do toho pryč. Ještě to rozbiješ. Mám bez tak do té lávy položit Já nějaký blok. furt že? Nechte to. Radši. Nechte Jaké to nehořlavé dřevo, ne? hořit. To je nějaké divné, hlavně, že kobl tam hoří. Já ti to říkal, Koty, že mám být vevnitř to dřevo.
Já jsem to takhle měl. To nějak Zapladil. nějak nešutne. O hodinu později. Věř mému zkušenému postupu. No jasné, mi to vykoplo. Tak ti to bude. To. Connecting to do server. Byla to nejde. No, Jsem nemůžu si. no, Ty connect. vole, co to je? to je dobře, Já to je dobře, to je dobře. A jak to, že se to tady nepodpalí? Tak počkej. Co? Retardace století. Ne, ne, to ultra vypadni s těma blokama. On tu lavu zastaví. Ne, vypadni s těma blokama. Vy jste retardní. Co mi? Co to je? A jak se to dělo, sakra? Já vím, počkej, já jsem to tak robil. Takhle přesně. Jak divně chytlo. Ne. No. Takhle. Běžte se s tím kyblíkem pryč, ještě spadnete. Totální fail dneska. Jak nám to Všechny nejde. Všechny dřeva hoří. Zas to hoří. To je retardované. Totálně retardované. Ne, vypadně ultra, to si pere tam. Já to je retardované. Jak hoř. Ty tchos? Zapne. Zapne ho. Co to je zas? A počkej, to chytne. Tady už ten dává bloky, já už to vidím. Hej. Ať nás asi ať. Ať se na to nedívá. To vypadá velmi divně. A bledě. Velmi poeticky. Já Tak vím, kdy už se to hej, zapalí? počkej, jak to dělá? Počkat. A nemá takhle to jsem jako to- zapalit ta jiskra z toho portálu, že obsidian hoří. Takhle jsem to ale udělal. Tak počkáme, jsem až nechal tohle dřevo. zhoří, tak to potom necháme tu lavu. Jsem nechal dřevo, pak jsem šel něco dělat a už to bylo. Tak běž něco Hodinu. dělat. O 10 let později. Tak běž něco dělat. Mhm. Jo a Tak tenhle blok, tenhle to je VIP blok, na to nešahejte. To je velmi nějaký fail. Jestli to failuje, tak to není. Jak to, že to nefunguje? Ježiš, dobré. Kácejte stromy a nepiškujte. Já uskácím. On mě chce zabít. A ne, prosím, ne. Ne, nezabiju tě. Jestli máš u sebe kyblík, tak ať je nechám. Hej jo, já to radši vezmu. Nebo bych ti musel naložit. On na mě vytáhl meč ultras. Já mu naložím. Já mám Ještě půl ode mě srdíčka, mám u sebe kyblík, to není dobrý. Vypadá divný. Já. Ček, co, já vás nezabiju. Já jenom Kubu zabiju. Ty Tedy, vole. To je, jestli spadl kvelík. Nespadl, on je v tom. Já jsem to tušil, že to udělal. Jo. Cípni, to máš zase. Ne, už to OMG. ale už to necháme. Dobře. Všichni na kotyho. Ne, Hej, ale já mám vzácné věci. Saplingy. ty vzácné věci a chufa. Oj, dělej, Migo. To vypadá divně, no hůř. To je divné. Je tam vůbec ta lava, vole? Ne, Hej, asi ten není. Tidus už to uhasl, já to vím. Tak ne. Nedávejte na hlavě ty bloky, nebo to je epic fail. Rezars! Nezastavil jsem lavu. A kdo to zase položil tady? Když to tak jinak nebude hořet. Jsem se divil, že hej, já to je nějaký fail. Tady už vypadni. Hej, Jestli hej, šlákneš, ale ať to hoří jako. mně se to nelíbí, jakože to nehoří. Ej, ale jako toto odkopejte, jinak to nebude vám hořet. Ty jsi chytrý. Hraj jsme Skyblock nečím poprvé, ale se chytrý. A A my jsme vynalezli nehořlavé dřevo, my jsme a dobře. No to asi. Ty vole, sorry, amazingu, sorry. Koty Ty dotkli se mě, hej, Hej, co nech? No. To koty normálně ho zabí.
Já Hej, je tomu to poradím. vůbec láva? Jo, je. Já. Ty si máš u sebe kbelík. Já ho jdu vzít a skočit do lávy. Ne, Kuba. Já tě jdu uhasit. Jo, uhořím. Kuba, jestli se ke mně dostane, tak já ho hodím do té lávy, jako. Hej, odnes to, dělej. Hej, Jo. tě zabiju. Já teď divím. Ono se začne to, hej. Schovejte to už. Hej, a hej, hoši, nemělo by tady a nahoru Aha, tu je sněžit? kbelík. Když jsme na Skybloku? Mělo by. Ty vole, to je tu nějaké retardované. Ty jsi retardovaný. A koty to by na tom Hej, Skybloku jasné. hořelo? Sněžilo? Takhle to bude. Koty a to by na tom Skybloku 5 hodin hořelo? později. Sněžilo mi tam. Kdyby sněžilo, tak to už by bylo úplně na ní. Hej, ale taky strom. Či my jsme v Extreme Hillách, jako. Jako, ale to vypadá trochu Počkej, divně. není tam třeba? Co to Extreme Hill nejsou Ale tak počkej. Ne, Digo, co dělám? hej, hrabe ti. Extreme Hills? Dívej, to jdu. Žmaře se Au, zabitý díl. au. Digo, co na mě kutal? Hej, ty si myslíš, kámo. Hej, spadni. Já. Já vykladám dolů. Ty vole, ty si debil, Didi. Ono to popadalo. On je u sebe kyblík, hoši. On? A ten kyblík není. Hej. Ne, hej, pod ním jak jsou ty. Se dívej, koty, on co ten kyblík, prostě teče se není. No nemáš? Ne? Fakt, Kuba. Ach, Co to je? Vypadni ode mě, vypadni ode Ty mě. děláš si prdel? Hej, Kuba, je apríl, kdyby něco. Mám někdo do... Dívej, kde je ten Hej, kbelík? jak Kde to, je že ten... padám? No to se by tak nebol, to se... Hej, kde je ten kbelík, Kuba? kurce. Ah, Nech ho, Makbelík. sorry, Je to nehoří, ten nehodlavé dřevo. Vládneš mi. On ten nehořlavé dřevo přechčíje, víš? To je mi divně, hele. To nemá smysl, vole. To dřevo se nebude hořet, nikdy. Já mám lepší nápad, počkej. Jaký? Jak to, že furt padám? Jo. No, konečně. No. Tak mezi tím nechce to, tak jdem nakupovat nějaký koble a my vám to stříhneme asi. Tak jo, stříhnem. Kublu je úplně jedný, takže... Tak jo, stříhej. Stříhej! Já říkám Čau ultra. ty lidi, a jsme zpátky, tady zhořil strom, že to nebudu spalit. Mezi tím se nám to zapálilo a koty, nebo no? kdo to byl, prostě někdo skopal prostě houbičky v tom. Tady jsou, je? Mašrumka. Ej, Kuba, jak to vypadá v Netheru? Nechoď tam, nikdo tam Nechoď nejde. tam. Ok. Glowstone ještě potřeba. Co glowstone? Ne. A to, proč tam jsou ty dveře vůbec? Co? Proč to jsou ty dveře? Jsem si hrál. Hej, můj hostage. Hej! Dostat dělám blbosti s tím. No dobré. Já se jdu podívat tam. Tak jako, a bude ještě někdy ten cobblestone generátor aktivovaný? Je aktivovaný. A ti ukážu, kde kopat, jo, boty to skopne tam. To rozbije. Tady, hej, ultra, tady. Tu, jo, přesně tu. Ale nedrž Úplně to. tu. Si to označím. Ale nedrž to, bo tam není kdyby něco to, jo. Už kopu. Ne, 48 bychom toho mohli chytit z té první stínovou vrstvu. A můžeš udělat potom farmu na zlato. Hej, ono to asi funguje, ten cobblestone generátor. Hej, ne, asi když jsem to dělal, jo.
Já jsem ještě tam tu lavu vložil teď. Tak, my uděláme takovou kraví. No. Vypadá Teď se velký portnu korpus. domů s tím glowstonem. A spadne dolů. Na kamikaze akci. Teda na ten glowstone ani nešahají radši. Ty radši kopej, jo? Jo. Tak, aha, hej hoši, on tam už ten kobl je jeden. Kdo ho tam dal? Přiznejte to. No já ne, já jsem teď přišel se podívat, já jdu zpátky. Tak vezmu nějaký kobl a jdeme to jdu to podstavit. Někdo už to tam dal, asi já, nebo já nevím. Ale podle mě já jsem to nebyl, kdo z vás Pak přiznejte byste se mohli- horší, dostanete za to jenom IP ban. Pak bychom mohli zasadit to, tu melou nějak dým. Ten strom konečně. Našel útras. Já jsem tu. No, takže jsi řekl, počkejte. Tak, máme nějak stack glowstone asi. Dustu samozřejmě. Aby si tady potom útras nemyslel, že jsme bohu. Vás nenapadlo to tady osvětlit. Tak, a tohle by mohlo být pro dnešní díl všechno, ne? Jo. Vidíte, že to jde. Tak, v dnešním díle jsme šli i na Písečný ostrov. A mezi něho 26 sendů a nějaké 3 kaktusy. Tak, A já jsem tady měl pár hostagerů, nebo jeden, kterého jsem ani nezabil. Víš, co tím myslím, ne? jo, možná uvidíme. Takže šli jsme tam ten Island. No. Trochu jsme to zvětšili. Kam zas? No, A tady si můžeme podívat na krásný východ slunce. no. Uvidíme. Ale 20. Dívejte, jo. Tak znova. Island, tam ten písečný Nether portál, šli jsme do něho, získali jsme z něho konečně Birchwood, druhou vodu, takže musíme rovnou udělat nekonečný druhý zdroj. No. Jak nekonečný zdroj vody prostě. Na mě bacha hoši, mám kyblík. Bože, kdo to udělal s tím pískem zas. Co? Problém? Report? Hoši, mám kyblík, musíte mě uctívat. Hej? A? Do Co ti je, prdele. hej. Ježíš, on to zase rozbil. Zrobil. Tady tekla lava. To je retard. Hej, hlídej ho, koty. Je tady v tom vůbec Hej, ta tak ty, lava? když jsi asi vzal vodu, Kuba, tak co nám dělá? Tak jako já říkám, jdu udělat druhý zdroj a on se tam Počkejte. kope. Jestli to není zkažené, ještě tam tu radši vodu nedávej, ještě to udělá obcí, se jdu podívat. Teoreticky by to nemělo být rozbité. Ale Myslíš? u Si myslíš? tady ho nikdo neví. Já jsem spadnul do toho. Dělá. Ne, do toho pomoct. Jaj, tak já tě umlátím. Ne, portní. Snaha. Baha. Není to rozbitý, není. Dobré, není, se myslím. Můžeš kopat. A už můžeš tam už udělat 2 generátorky. Aha, já zapomněl. Tak. Tak. A dál už to zhrnovat nebudu, dokončili jsme prostě No. to, máme tam to, máme všechno prostě. V příští díle byste si mohli udělat dobyček. Berete? Mhm. Dobře. Jo. Tak. Čau lidi a uvidím. Jo, Čau. ještě jsem se chtěl
omluvit za to, že jsem ještě asi vypnul to natáčení při minulém díle, ten prvním, na konci. A za to už jsem se vám omluvil ne v komentu, ne v tom podpísku videa, nebo jak se to jmenuje. Takže sorry lidi a čaute u dalšího dílu. Tak čau.